Tak, dneska tady máme problém sekačka. Já už jsem o tom asi v nějakém videu mluvil. Nicméně dneska se to proberem podrobněji. Teď si k tomuhle videu nepřilepím ještě nějak bude zkrátký, ale to nevadí. Sekačka. Co se stane s klasickou benzínovou nožovou sekačkou, když najedete do pařezu? Co je tohle? To je u naše čnože. Sem patří hřídel nebo klikovka z motoru. A tady je nůž. Tak se stane tohle. Tak, on prásk, lousk a je to nasráč. Takže je to sekačka Mountfield, jo. S motorem, myslím, z Hondy. Honda, že tam je, nebo nevím, to je jedno. Seče to prostě, má to pojezd a seče to, tak je to dobrá sekačka. No tak tohle nepřežilo, takže já jsem našel na internetu stránky Mountfieldu. Tam mají i e-shop a prodávají i náhradní díly, což mě překvapilo. Nikdy jsem je nepotřeboval. Našel jsem si tam příslušný umlašeč. Fungelnagel. Už tady mají i nápis Mountfield. Objednal jsem si to, ale nemohl jsem najít pero, protože tam je pero. Někdo tomu říká klínek. Pero, klínek, to je jedno. Tam jsou, oni jsou buď čtverhraný, klasický, anebo jsou takhle polokulatý, se dávají na hřídele motoru. Ale to pero jsem nebyl schopný najít, tak říkám, dobrý, tak ho nemají. Tak jsem si to objednal jsem si to tady na prodejnu na místní. A až když jsem tu objednávku odeslal, tak mi tam prostě vyběhla jako reklama, proč jste si nekoupili pero k tomu, že jo. Říkám, super, ty vole, tak jsem ho ještě na tom e-shopu znova hledal a zase jsem ho nenašel, říkám, seru na to. Koukal jsem na prodejnu tady na tu místní a tam psali, že to mají skladem, ty pera. Jenomže jsem neměl čas, tak jsem tam poslal ségru. Ta se zeptala na pero a řekli, že to neví, že neví, co to je ani, a tak si vzala tohle. Ani nevím, kolik to stálo, asi 4 kila, ale nevím. Tak si vzala ten umlašeč, dělala domů. A když jsem jel pak kolem Mountfieldu, tak říkám, aniže tohle už jsem zase sebou neměl. Říkám, chci pero. A ono, tak Mountfield, sekačky, 8 různých per nebo kolik, kam dobrý, tak teď jsem tam takhle viděl za tím pultem, protože tady mají prodejnu a hned vedle jako servis, Mountfield. Jsem byl v tom servisu, tak jsem takhle hned za pultem viděl tady ty unašeče, tak říkám, ukažte mi tadyhle ten, to je určitě on. Říkám, jo, to je on, do tohohle chci pero. A on, no, ale stejný unašeč má dvě různý síly toho pera a nevíme, který to je. Říkám, dobrý, dejte mi oba. Takže jsem si koupil oba. Díva, to zahřivka, ta jede. Jsem koupil oba, jedno je uší, druhý je silnější, teď jsem to zkusil, patří tam to uší. Tak ještě jsem koupil obě. A tady když kouknete dovnitř, tak přesně tady je ta drážka na to péro, nebo na klínek, ostatní zoubky jsou jenom takový, jako vlastně nevíme, proč tam jsou, a sem patří péro. Tak já tady mám nůž, já jsem ho přebrousil, on je hrozně už dojetej. Tady je pan Kudla, jo, tadyhle ty obloučky, to už tam nemá být, to má být jako rovný, ale stará sekačka, ale furt to seče dobře, motor slušný, pojezd funguje. Takže prostě říkám, funkční sekačka je dobrá sekačka, no. Zkoušel jsem to, takže jsem to trošku ubrousil, že to bylo taky urezlý. Pasuje nám to, takže to tam jdeme nandat na tu kosačku naši. A takhle ten sráč hodíme tam do šrotu. Tak. Jdeme to tam nandat a naštru jeden šroub a konec videa. Ty vole, to nevím, co s tím videem budu dělat. To je krátkometrážní video.
Je to dobrý. Na sídlo nám to taky pasuje. Je pozitivní. No. Tak. Vydáme pero. Zkusíme to tam nalisovat s tím šroubem. Dobře, tak 14 klíč. A celkem sympaticky nám to tam leze. Tak a teď musím nahodit ten řemen. Což nebude hezké vůbec. Tak ještě párkrát otočíme. Tak, už jsme na doraz. To je bomba. Já nechci sundávat ten plast. Tak tady si povolíme řemen. Takže opravdu budu muset vyndat tenhle dekl. Ani nepůjde povolit po těch 100 letech. Tady jsou dva vrty, ty budou zarezlý. Jeden, není nic, tady je druhej, a to je třetí. Tady někde bude dole čtvrtej. Není, jo? Dobře. Tak jo, zkusíme je povolit teda. Ty vole, jde normálně povolit. Ani zezlej. Tak to jsem hotov teda. To mě píchni vidlema. Jakože i ten poslední jde povolit. Jakože to sundá, jakože to jde takhle sundat samo. Ty vole, tak to mě probodí bydlem rovnou dvakrát. Tak. Řemen máme. Jak je to jednoduchý, když člověk není línej sundat ten dek. To aspoň vytáhneme všechen ten bordel. Tím se ukájeli veverky v tom, ty vole, zase tady jsou všude to. Ty jádra po nich. Čistíme aspoň ty žebra tadyhle. Tak. To ani gufero neteče na té klikovce. To je ale luxusní sekačka. Tyve, nebej to Mansfield, tak si to snad koupím domů, jak je to pěkný. Jo, vlastně já to mám doma, ale jo. Tak to je smutný. Já jsem si původně myslel, že všechny ty... Všechno to čínský, nebo teda čínský, všechno to Mansfield zboží je čínský. A pak jsem zjistil, že oni si to nechávají rábět různě po světě, že některé jejich ty zahradní věci jsou
ze Španělska snad, nějaký z Itálie, něco z Číny samozřejmě. A tak. No tady jsem ještě zjistil, že je prasklý držák kola. To vám ukážu. Tadyhle je to prasklý. To nějak časem taky se k tomu dopracujeme, zatím na to prdím, budu muset sundat kolo a to zavařit. A na to dneska nechci vůbec myslet. Tak. No, deklo vypadá takhle. Důkaz ukájících se veverek, já to tady vyklepu, bordel. Aj. Oh, je to skoro čistý. No a je to nádhera, ne? Takhle to je zvenku, tohle to je zevnitř, no to je pecka. Co víc si člověk může přát, než takovouhle bombici. Tak. Stoučím nějaký seno někde. Já jsem si to mohl ještě napnout. Když už to mám jako rozebraný, tak já tam fouknu zase tu pružinu nahoře, podložku matku. Dám to nejdřív na grafit. To vy teď nevidíte, no, ale tak nebrečte. To je ta horní matka. Na šestku šroubek, desítka matka. Na desítku klíč, tak. S tou pružinou, která napíná řemen. Takže vlastně odklání tu převodovku. Tyhle matky, to vlastně napíná řemen, je důležitý. Jí hlavně nepřetáhnout. A když to přeženete, tak se vám stane přesně to, co se stalo v té převodovce, v té sekačce, kterou jsem koupil. Takže to bude přetížený a ten kartor té převodovky, protože je plastový, tak buď praskne, vylomí se to, nebo se to vytaví, protože se to ložisko zahřeje. Takže na to je třeba být opatrný. Naštelovat prostě pojezd tak, aby to fungovalo, ale nebylo to přetažený. No. Už ten řemen by taky potřeboval novej, ten je parádně hnusný. To ještě kousek povolím a uvidíme. Tak. Kdyby to prokluzovalo, tak to můžu vždycky trošku přitáhnout. A tady veškerá budou ještě ty koblihy zvenku teda. Z toho hnusnýho deku. I když pochopitelně všichni víme, že na funkci to nemá vliv a na funkci rostlinářů už vůbec ne, takže... Tak. To má někde takový oka, kam patří tyhle ty dva čudliky. Já ani nevím, jestli vy to vidíte. Jo, vy to nevidíte. No, tak to se prostě stane, vole, no. Tam stejně v té sekajce je tma, jak mezi půlkama, takže úplně nevím, jestli to stejně uvidíte. Takhle jsou dva čudlíky, tady jeden a tady ten už je vlomený. A tadyhle jsou na to vyseknutý díry v tom plechu nahoře. A už to vidíte, doufám. No, asi jo. Je to temný, já vím, no. Nemůžete poměstit, abych tady u sekačky si ještě svítil. Takhle ve tři odpoledne. No, to je bomba teda. Jak mám najít ty díry? Ty vole, už je mám. Ty vole, tak to jsem nečekal od Manfieldu, takovýhle luxus. Ty vole, to tam všechno tam pasuje, ty vole, všechno jde povolit. Tak to nechápu, ty vole. To nechápu, proč nemají všichni Manfield. Pravda, já jsem jeden čas dělal i s pilou od Manfieldu. Tak ono se to jmenuje, jako je oleomek. A taky dobrý, když jsem si na to nemohl stěžovat, fungovala fakt dobře. A za tu cenovku, za kterou oni to občas jako rozdávají, jako dobrý, ne? A to je taková větší pila, fakt valila pěkně.
moje váhově i výkonově to bylo srovnatelné s jakoukoliv jinou značkou pilou, Husqvarnou třeba. Úplně super. Tak, už dáme tam to nožisko. A to šroubisko. A máme to hotové. Tak, na noži jsou důležité dvě věci, jo? Je to třeba lehce nabrousit a pak je důležitý sklopení, protože to vlastně dělá, to funguje jako vrtule, dělá to vír a tu trávu to vyhazuje ven. Když tam tohle nebude, no se taky stává, že to urezne, ono tohle to už taky není tak velký, jak by mělo být. A zatím to háže do koše dobře. Když to tam nebude, tak vám to bude chuchlat trávu pod sekačkou a do koše nic nebude. A u toho ostří na sekačce se brousí vždycky z jedné strany. Vždycky jakoby tady z té vnitřní, aby ostří bylo tady dole. A s tím ostřím na sekačkách tam se nemá cenu se s tím srát, to si můžete vzít normálně třeba rozbrus s lamelákem a přejet s tím. To nemá být jako žiletka. Ono si stejně za chvíli stupí. Myslím, že stačí. Tak. Jo, tak jsem nekecel vážně, jsem na tu Manfieldu Honda. Sekačka, naša kosačka, nebo jedna z našich sekaček. Tohle je ta jedna z těch lepších, co tu máme. Tenhle ten Hondí motor je ve velmi dobrým stavu. Dobře funguje, dobře startuje i za studena. Takže to je vlastně sekačka, ze kterou seká ségra. Ona se tady jako nejvíc stará o tu horní zahradu. Ale mě letos čeká ta spodní poseka, to bude horší. Na té horní se tráva sbírá a zase na kompost a na té spodní ne, tam se moc nevyužívá, takže tam se nechává tráva ležet. No krásně, GCV 135, Made in Europe. To mě zajímalo, kde ty Hondy vyrábí, teda když je to Made in Europe. Když Honda je Japonec. No. Svět už není jak bejval. Takhle jsem musel potunit lanko. Nejdřív se stalo to, že se takhle to ulomilo z té páky, tak to jsem přivařil a potom takhle utrhlo lanko od pojezdu, takže jsem ho takhle opravil. Já neopravuju sekačky jako ampérák, že co mi přestane fungovat, tak to z ní ustřihnu, ulomím, utrhnu, zahodím. A ani merkurem neopravuju sekačky. Tak. No a to by bylo. Co bychom se to nastartovali? To bychom mohli. Já za to jdu tahat jako debil teda. Sice je tohle benzín s olejem do motorovky, ale já tu teď jiný nemám. Co ještě olej bych mohl taky zkontrolovat, ne? Kontrola po saloně někdy. Ne?
No. Je to krasavice. A je to. Tak. Pa.